dámy a pánové. Já vás tady vítám v krásném prostoru kavárny Campus na debatě, jak si udržet kvalitu života i po 60. Jmenuji se Miroslava Vitásková, jsem projektovou manažerkou Institutu pro politiku a společnost a dnešním večerem vás budu provázet. Pozvání do panelu přijali velmi zajímavé hosté. Začnu po mé pravici sedící paní Janou Hanzlíkovou, která je náměstkyně ministryně práce a sociálních věcí, politoložka a sociální pedagožka, odborná garantka sociální politiky hnutí ANO a členka pracovní skupiny, která připravovala volební program pro sněmovní volby 2013. Dále je tady paní Monika Válková, ředitelka Centra sociální a ošetřovatelské pomoci Prahy 15. Posláním centra je poskytnout pomoc a podporu seniorům, kteří se ocitli vzhledem ke svému věku, zdravotnímu či chronickému onemocnění v tíživé životní situaci. Dobrý večer. A v neposlední řadě s námi tady je pan profesor Martin Potruček, který je garant pro magisterský a doktorský studijní obor veřejná a sociální politika na katedře veřejné a sociální politiky Institutu sociologických studií Fakulty sociálních věd Karlovy univerzity. Od roku 2014 předsedal odborné komisi pro důchodovou reformu, která řešila především ukončení druhého pilíře důchodového systému, modifikace pilíře třetího a způsob, kterým bude do budoucna stanovován věk odchodu do důchodu. Dobrý večer. Pan Zdeněk Kalvach se bohužel omluvil. Jak jsem již zmiňovala, tak tématem dnešního večera je kvalita života seniorů a s ní spojené výzvy. Čeští seniori jsou vesměs aktivní, moderní, sportovní, učí se cizí jazyky, pracují na počítačích, tabletech, mnozí se i v pokročilém věku stále věnují své profesi. Velmi populární jsou v České republice i univerzity třetího věku. Dále můžeme s jistotou konstatovat, že počet seniorů roste a bude růst. Podle odhadů bude v roce 2065 v České republice více než 32% populace starších 65 let a jedná se tedy zhruba o skupinu 3,5 milionu osob. Je proto třeba se na seniory zaměřit, intenzivně s nimi pracovat a zajímat se o jejich potřeby. A proto jsme se tady dnes večer i sešli. Na úvod bych se tedy zeptala paní Hanzlíkové, zda by nám velmi všeobecně či konkrétně mohla popsat, jakým problémům čelíme v souvislosti s touto problematikou a jakých změn se třeba můžeme v nejbližší době dočkat. Krásný podvečer, vážené dámy a vážení pánové. Já jsem se tedy připravila to trošku jinak, takže já vždycky se snažím vymyslet nějaký úvod, ale většinou ten připravený pak neřeknu. A dneska bude to samé, protože jsem měla takovou zajímavou asociaci. Jela jsem včera po dálnici a viděla jsem billboard, který směřoval do sportu a bylo tam napsáno, i příprava je součást vítězství. I hned mě to asociovalo řešení politiky stárnutí, kde jsem si uvědomila, že v této oblasti je právě příprava na stárnutí tím úplně nejdůležitějším k tomu budoucímu vítězství. Trošku nadneseně řečeno, ale tak jsem si říkala, že na ten úvod si to mohu dovolit. A teď už k současnosti. Jak tady kolegyňka říkala, tak v současné době samozřejmě víme, jaký je demografický vývoj. Víme, že v roce 2050 by mělo být lidí starších 65 let zhruba 1/3, což je opravdu více než 3 milionů osob. A samozřejmě víme, že se radikálně změnila a mění se vlastně názor na kvalitu seniorského života. Jak už tady také bylo řečeno, tak seniori chtějí být aktivní, chtějí sportovat, chtějí cestovat, chtějí se vzdělávat. Prostě opravdu velmi nabývá na významnosti akcent aktivního života. Lidem není lhostejné vlastně v jakém zdravotním stavu a za jakých podmínek budou prožívat to prodlužující se stáří.
A je to zájem jak těch jednotlivců, tak samozřejmě měl by to být zájem i společnosti, protože pro společnost aktivní seniori jsou samozřejmě přínosem. Já teď možná úplně neodpovídám na tu otázku, ale mám pocit, že úplně na ten začátek bych chtěla vzít takovou tu vyšší level, jak se říká. Takže bych chtěla na začátek pohovořit opravdu obecně o politice stárnutí. Ono je možná velmi důležité si uvědomit ten rozsah vlastně cílové skupiny, protože sem spadají lidé 50+, 55+, kteří řeší především ještě problémy nebo situace ohledně zaměstnávání a trhu práce. Pak sem spadají seniori, ale v celé své šíři, takže to jsou opravdu velmi heterogenní skupina. Jsou tady seniori, o kterých jsem už mluvila, kteří jsou aktivní, chtějí se zapojovat do veřejného života, chtějí mluvit do politiky a podobně. Ale na druhé straně jsou tady seniori, kteří potřebují 24-hodinovou péči, kterou jim poskytuje buď jejich rodina nebo jejich blízcí, anebo využívají profesionální sociální služby. Zároveň vlastně do politiky stárnutí patří celá ta obrovská oblast přípravy na stárnutí a sem už nám vlastně spadají všechny generace. Protože tak, jak v rámci politiky stárnutí hodně mluvíme o mezigenerační sounáležitosti, o mezigenerační spolupráci, tak tam vlastně ta výchova už musí začínat od dětí vlastně v mateřských školách. Takže jak vidíme, tak ta cílová skupina nám opravdu jako velmi, velmi nabyla. A s tím se mě pojí to, že samozřejmě ta skupina je velmi různorodá, ty potřeby jsou velmi různorodé a samozřejmě na to musí reagovat i různorodost opatření a podpory. Takže pokud chceme úspěšně řešit politiku stárnutí, tak opravdu musíme jít do té komplexnosti. Není možné, abychom se zaměřovali jenom na něco a vybrali jen určité oblasti. Takže není to jenom třeba stránka finanční, která mám pocit, že možná v poslední době byla taková hodně výrazně řešena, i když samozřejmě uznávám, že je velmi důležitá. To jsou prostě výše důchodů, valorizace, vůbec všechno to, co se týká důchodové reformy, což určitě pan kolega bude tady potom hovořit. Ale pro mě je velmi důležité se zaměřovat třeba na systém sociálních a zdravotních služeb, protože víme, že ten demografický vývoj je bude opravdu jakoby velmi hodně ovlivňovat a musíme přemýšlet o tom, jak síťovat ty služby, v jakých kapacitách a podobně. Chybí mě doteď, mi chybělo vlastně zaměření na oblast rehabilitace, protože víme, že je nesmírně důležitá pro seniory, kteří prodělali třeba mozkovou mrtvici, nějaké úrazy a podobně, protože je dostávají zpátky do života. Je tam oblast dostupného bydlení, pak celá ta obrovská oblast, která se týká právě těch aktivních seniorů, což už jsem tady zmiňovala, to je celoživotní vzdělávání, možnost se zapojit do dobrovolnických činností, možnost dalších volnočasových aktivit a podobně. Pak je tady oblast, která si velmi zaslouží podporu státu, protože si myslím, že doteď byla velmi opomíjena. A to je oblast neformálních pečujících, rodin, lidí, kteří vlastně pečují o lidi závislé na pomoci vlastně v rodinném prostředí. Ale může to být i třeba oblast bezbariérovosti jako veřejného prostředí, protože to je taky do budoucna velmi důležité. A samozřejmě spadá se mi oblast takových služeb, jako je pošta, obchody a podobně, což je velký problém seniorů, kteří bydlí někde na vesnicích. Takže když jsem to teď všechno vyjmenovala, tak prostě je jasné, že to je tak obrovská šíře, že si nedokážu představit, že bychom mohli vůbec tuto problematiku úspěšně řešit bez toho, že by celý stát vlastně a všichni aktéři a všechny subjekty, které do toho mají co říct, to nepřijímají jako prioritu. Je potřeba, aby to jako prioritu přijala vláda, aby na tom opravdu spolupracovali všechny subjekty, ministerstva. To se dotýká vlastně mezirezortní spolupráce, která také prostě v minulosti s ní byly velké problémy a v podstatě není dořešeno. Ani v současné době stačí si vzpomenout na třeba zdravotně sociální pomezí. Ale spadají sem i krajské úřady, města, obce, neziskové organizace,
A samozřejmě samotní seniori, kteří se chtějí zapojovat a chtějí mluvit o tom, co oni potřebují a jak má politika stárnutí vlastně vypadat a jak mají vypadat jednotlivá opatření. Já teď nevím, jestli mám nějaký časový prostor, anebo jestli můžu. Klidně pokračujte. Já jsem se jenom chtěla zeptat, děkuji, že jste to zasadila do toho rámce, protože určitě je to komplexní problematika. A chtěla jsem se zeptat, co vy vnímáte jako největší problém v rámci celé té problematiky a kde by se teda mělo začít, protože někde se začít musí, že ano? Nebo co si myslíte, že by bylo nejefektivnější? To je úplně jednoduchá otázka teda v té šíři té problematiky, ne, ale asi vím, kde by se měl. Tak samozřejmě důležité je, a já jsem si to tedy sama ověřila, při té obrovské šíři cílové skupiny a i těch jednotlivých opatření, která jsou potřeba nastavit, si nedokážu představit, že by to mohlo fungovat jinak, než pomocí velmi dobře nastaveného a kvalitního strategického dokumentu, který bude mapovat všechny ty oblasti, ale který půjde až do takových podrobností, jako jsou konkrétní gestoři, konkrétní opatření a konkrétní termíny. My takové dokumenty máme už několikrát. V podstatě teď ten poslední je Národní akční plán podporující pozitivní stárnutí pro roky 2013 až 2017, takže nám letos končí. A já jenom k tomu akčnímu plánu bych chtěla říct jednu věc. Může být klidně velmi dobře zpracován, ale pokud mu chybí pár jakoby věcí, tak je to prostě formální kousek prostě papíru. U toho naplňování těch akčních plánů je nesmírně důležité, aby byly pokryty finančně. Jakmile tam nejsou alokované prostě finanční částky, tak opravdu je to velmi, u něčeho je to úplně neřešitelné, u něčeho je to velmi těžko řešitelné, takže určitě finanční částky. A pak druhá věc je opravdu ta konkrétnost, o které jsem už mluvila, že je potřeba mít nastavená fakt konkrétní opatření. Úplně nejlepší je i možnost nějakým způsobem měřit tu úspěšnost toho naplňování. V současné době jsme teďka v takovém stádiu, kdy vlastně se vytváří na ministerstvu nový strategický dokument, který by měl platit pro roky 2018 až 2022. A v podstatě mapuje všechny ty oblasti, které jsem vyjmenovávala, které jsou problematické a to na MPSV víme, tak určitě se budou tam objevovat. V současné době je v přípravě, což musím tedy říct, že to není úplně ideální, protože by měl vlastně začít fungovat od ledna, ale já větší důraz tedy kladu na to, aby byl skutečně prodiskutovaný a byl opravdu kvalitní, takže i kdybychom ho měli ještě teďka několik měsíců dodělávat a potom předložit nové vládě, což určitě bude předloženo nové vládě, tak si myslím, že i tak je to pořád jakoby stěžejnější opravdu se zaměřit na tu kvalitu toho materiálu. Tak a teď nevím, jako mohla bych utečat, ale já si myslím, že předám vám. Děkuji za úvodní slovo. A chtěla bych poprosit paní Válkovou, zda by mohla zmínit problémy nebo výzvy, se kterými se setkávají dennodenní vaši klienti. A jak si myslíte, že by se jim dalo opět nejjednodušeji pomoci, a to ať už všeobecně, nebo právě z hlediska nějakého strukturálního opatření ze strany státu? Děkuji. Dobrý večer, já bych se ještě dopředstavila. Já jsem byla představena jako ředitelka CSOP, tam pracuji 2,5 roku, ale 5 let jsem pracovala jako poradkyně ministrů na Ministerstvu práce a sociálních věcí, a když vidím pana Hormana, tak on si vzpomene, jak jsme spolu vlastně v expertním panelu řešili vlastně komplexní otázky seniorské populace. Dále dělám předsedkyni sociální komise v Kutné Hoře jako koaliční zastupitelka a mám na starosti sociální oblast. Takže já bych paní Hanzlíková řekla velmi široce o jednotlivých tématech a já bych ráda řekla něco opravdu z té praxe, protože v současné době pracuju v praxi a mohu si ověřit určité věci, které jsme třeba na ministerstvu předkládali, třeba ten akční plán dlouhodobá péče, na který jsme spolupracovali,
tak jsem si chtěla ověřit v praxi, jestli lze ty jednotlivé problémy a jednotlivé cílové skupiny seniorů, které jsou handicapovaní, aktivní, jestli lze zavést do té praxe. Jednak ta Praze 15 a jednak ve své mateřské Kutné Hoře. Když se zmíním, co by mohlo vlastně stát udělat pro seniory, tak změnit zákon o obcích. To je nejdůležitější část nebo nejdůležitější krok, který by si měl udělat a do toho zákona o obcích dát obcím povinnost, aby se opravdu postarali o sociální politiku a sociální služby ve svém městě nebo ve svých obcích. Dále ano, aby na to byly alokované finanční prostředky, aby ty finanční prostředky byly účelově vázané. Když to vezmu příkladem, třeba z té naší Kutné Hory, když jsem prosazovala sociální službu, tak Maxík, trvalo mi to půl roku, než jsem přesvědčila své koaliční a opoziční zastupitelé, že tato služba je pro naše seniory nejlepší řešení, aby se mohli přepravit nejenom k lékaři, ale i vlastně, aby mohli trávit aktivní svůj život, jezdit na výlety a tak dále. Čili tady je jeden příklad toho, že když nejsou účelově vázané ty prostředky a příjmy věnované na tu sociální oblast a na radě města a vlastně i v zastupitelstvu sedí neosvícení lidé, čili opomenout tuto cílovou skupinu seniorů. Když se podívám z hlediska aktivizace seniorů, když to zase vezmu ze své praxe, teď, kde pracuje jako ředitelka, zase osvícený ředitel musí umět hledat určité výzvy třeba z evropských strukturálních fondů, kde vlastně se dají tyto peníze využít právě na aktivizaci seniorů, aktivizaci aktivních seniorů, ale i jiné cílové skupiny handicapovaných. To znamená, i na ně se často zapomíná, že ty aktivní seniori dojdou do našeho komunitního centra sami, ale ty handicapovaní se tam musí nějak připravit a musí se hodně vymyslet i vhodné aktivity, které vlastně jim pomůžou v rámci jejich společenského života, společenské účasti, dovést je do divadla. Když se dívám na Honzu Lormana, tak jezdíme k ním do divadla Valšu. Prostě zase opět na místě řídícím musí sedět zase osvícený ředitel, který chápe ty potřeby těch lidí a dokáže i ty aktivity, ale i ty finanční prostředky alokovat správně a nejenom ty peníze alokovat na nákup nových věcí, na mzdové prostředky. Musí myslet na opravdu na všechny cílové skupiny. V našem centru máme i domy se zvláštním režimem, kde samozřejmě jsou klienti, kteří taky vyžadují aktivizace dle individuálních jejich potřeb. Takže i tam vlastně se snažíme pro naše lidi, pro naše klienty akce, balet, do divadla, na výlety, ale zase musím ty finanční prostředky, které mám určené, musím je správně alokovat a musím je i sama si rozhodnout, jak ty peníze se vlastně účelově využijí. Jsem se rozjela. Já jsem se chtěla zeptat, ta aktivizace, myslíte si, že to probíhá úspěšně, když se zeptám takhle naprosto laicky, nebo je to takové, že ti seniori na to čekají, nebo je spíš musíte nutit, samozřejmě asi to je individuální, ale kdybyste to měla nějakým způsobem všeobecně. Tak když to vezmu z našeho centra, tak naši seniori čekají na nějaké aktivizace, ale po ruce. Musíte tam mít zase pracovníka, který má pedagogické vzdělání a umí pracovat s touto cílovou skupinou. Takže před rokem čekali seniori, co my jim připravíme a v současné době, když se s nimi pracuje, tak vlastně i sami nabízejí své aktivity a vedou ty ostatní seniory k aktivitě. Čili nemůžeme říct, že čekají na to, ale jsou rádi, když ty aktivity se jim naplánují, ale oni si je v současné době už plánují podle vlastních potřeb a zájmů, čili dávají sami návrhy, co by oni chtěli, a my v rámci finančních prostředků jim to můžeme umožnit.
týká, máme úspěšný projekt komunitního centra, kde jsou různé aktivity, životní styl, mezigenerační podpora, komunitní zahrada. Čili seniorům, když ukážete, že je vůle a že chceme, ale že my i chceme, tak se opravdu aktivně účastní i toho společenského života, i těch dalších věcí a vzdělávacích aktivit, které pro ně připravují naši pracovníci. Tak to je skvělé, to je asi ta meta, že tu aktivizaci přejímají sami seniori, to si myslím, že se dá zhodnotit jako dosažení cíle. A které ty aktivity jsou nejpopulárnější? Nejpopulárnější jsou počítače, aha, jazykové kurzy. Tak jsem něco přinesla pro vás, ukázku, co dělají naši seniori v rámci ručních prací, čili podpora jemné a hrubé motoriky. Pak další jsme vybavili jsme výtvarnou dílnu, vybavili jsme keramickou dílnu, jezdí i různě, protože Praha 15, to je vlastně na okraji části Prahy, směrem k Uhřiněvci, vlastně k Říčanům. Čili tito lidé nemají dostupnou veřejnou dopravu, aby se dopravili do centra třeba do divadla. Tak jsou různé koncerty pro ně, které se připravují třeba i v dopoledním hodinách, čili i tam je vozíme, různé výstavy, takže tak se lidi pracuje u nás v centru. Já jsem ráda, že jste zmínila ty počítače, protože to je taky jeden z prvků, který když si seniori osvojí, tak jim to může pomoct právě v tom být aktivnější, že si dohledají ty informace, necítí se ve váku, lépe mezi sebou komunikují. Máte tedy pocit, že to padá na úrodnou půdu, že po těch kurzech se stávají více jako vzdělanější v této oblasti? V našem centru se o ty kurzy perou. Prosím, máme i čekací doby, máme i pořadníky. Teď si naši seniori strašně přejí, že se chtějí učit německy. Takže i scháníme lektora na němčinu. Máme cvičení jogy. Prostě oni si sami teď říkají v rámci svého výboru, co mají výbor klub seniorů, tak si říkají, jaké aktivity chtějí a co vlastně my pro ně můžeme udělat. Čili ta situace se otočila, ne my máme, myslíme, ale my chceme a my vám to zprostředkujeme, protože ty finanční prostředky prostě je máme. A máme je určení v rámci rozpočtu, kdy prostě ty peníze se vyčerpají až do nuly. A myslíte si, že vaše centrum je spíše výjimka potvrzující pravidlo, nebo že toto je takový všeobecnější trend, který nabírá na obrátkách, protože určitě to chce osvíceného ředitele a někoho, koho to zajímá a kdo se jako tomu aktivně věnuje. Kdyby vám to bylo lhostejné, tak věřím, že ta situace může u vás vypadat i jinak. Těchto center vzniklo, když to vezmu v rámci Prahy, tak jich vzniklo strašně moc, záleží na tom, které části Prahy a jak ta Praha, abych to řekla správně, je bohatá na to, že může třeba i bohatší, může podporovat více své seniory. Když to stáhnu na Kutnou Horu, tak v Kutné Hoře je taky klub seniorů, který těch finančních prostředků nemá třeba tolik, co máme my v rámci organizace, ale právě jako zastupitelka tak pomáhám k tomu, aby těch finančních prostředků se tam alokovalo více. Proto říkám, že by mělo být v zákoně o obcích změněno na to, že obec má povinnost, ne že může, ale že má povinnost, aby ty finanční prostředky skutečně byly alokovány tam, kde jsou třeba, já nejsem proti sportovcům, ale prostě když se podívám, kolik peněz se alokuje na sport, kolik se alokuje do jiných oblastí, tak na ty seniory se v určitých městech může i zapomínat. Protože ty seniori nemají tu sílu se úplně tak ozvat. My chceme potom, musí se na někoho obrátit a zase musí mít někoho, kdo povede tu vlajku a bude za ně asi lobovat a bude ty zájmy jejich prosazovat. Dobré, já vám mám vás děkuji. A prosila bych teďka pana profesora Potučka. A už tuším, co se ho zeptám.
jedná se o to, jak by měl podle vás vypadat v budoucnu důchodový systém, tak aby právě seniorům umožňoval ten aktivní a kvalitní život, protože co si budeme, hodně našich životních situací ovlivní právě finance, a protože se přejete reagovat na to, co řekly dámy před vámi, tak samozřejmě máte prostor. Tak v první řadě děkuji za pozvání. Je to prýmá, že se mohu vyjadřovat k této hodně důležité problematice. A mám velikou výhodu, poněvadž moje předřečnice už toho řekli hodně, s čím já jednoznačně... Ano, slyšíme se? Ano. S čím já jednoznačně mohu jenom souhlasit. A jestli dovolíte, z hlediska genderové rovnosti, oni mluvili každá tak kolem 10 minut, tak jestli mám těch 10 minut, tak já bych hned neodpovídal na tu vaši otázku a dovolím si začít trochu obecněji. Děkuji moc. To naše dnešní setkání se nazývá Život začíná po 60. Všichni to vnímáme jako jakousi hyperbolu. Jistě, že život začíná mnohem dříve. A já si tedy dovolím tady tu hyperbolu trochu zpřesnit. Já bych to nazval takto. Život začíná po 60, budiš, ale začíná tak, jak jsme ji žili do těch 60 let. To znamená, že to téma je skutečně hodně široké, jak říká paní náměstkyně. A já, když jsem se podíval na ten letáček, který tady máme všichni před sebou, tak jsem si nemohl nevzpomenout na svoji mámu, která narozena v roce 1914, tak v těch 30. letech, dnes už to slovo se nepoužívá, ale ona sokolovala. Ona chodila do Sokola, Sokola Brno 1, a dokonce byla v basketbalovém družstvu Sokola Brno 1, které vyhrálo celostátní přebor. Takže oni byli mistryně v rámci Sokola basketbalu, přestože moje máma byla velmi nízkého vzrůstu, jako ona měla 162 cm. A přesto byla součástí tady tohoto vítězného družstva. No ale když jdu dál, tak moje máma bydlela v Černých Polích, dnes už je bohužel po smrti, ale dožila se 97 let. A jedno z vysvětlení toho, proč se dožila v relativním zdraví tak vysokého věku, bylo, že ona celý život sportovala, pokud jí to osud umožnil. Což ji neumožňoval vždycky, ale to je jiná kapitola. A ona do svých 80 let ve Slovanu Brno Černá Pole vedla každý týden základní gymnastiku pro ženy, které v průměru byly o 20 let mladší, než byla ona. A když v těch 80 letech už cítila, že jí to tělo úplně neumožňuje všechno, co jí ráda předváděla tím svým cvičenkám, tak předala to předcvičování svojí kamarádce a sama chodila do těch týdenních vlastně cvičení hodin až do 85. Takže já bych řekl, že vlastně ten její příklad je svým způsobem i pro mě velkým poučením a velkým mementem. A tím bych vlastně přešel k tomu, co chci říci, že vlastně problém stárnutí populace je problém celé společnosti a týká se i mladých. Týká se třeba z toho, čeho se paní náměstkyně dotkla, a to je velmi, velmi nedostatečná sociální gramotnost české populace. Naši, když to zase stáhnu důchodcům, tak ti důchodci velmi často vůbec nevědí, na co mají právo, o co si mohou zažádat, kam se mohou obrátit, kam se mohou dostavit, co se jim nabídne. Takže
Vlastně skončil bych tady tohleto úvodní expoze, jestli dovolíte, výrokem jednoho starověkého filozofa, na jehož jméno si bohužel v tuto chvíli nevzpomínám. Já už jsem taky senior po 60. Ale ten starověký filozof řekl, a myslím si, že to je hluboká pravda, člověk neumírá ani tak na nějakou nemoc, on umírá na celý svůj život. Takže když se něco zanedbá před tou 60, tak se mi zdá, že sice je šance na to, aby se jako kdyby vzpamatovala nebo vzpamatoval, ale ta šance je výrazně nižší než u těch, kteří vlastně už v průběhu toho předchozího života nějakým způsobem dbali o své tělesné a duševní zdraví. A to nezáleží jenom na těch jednotlivcích, to záleží na rodinách, ve kterých ti lidé žijí, ale to záleží i na tom státu, který dokáže například už ve školách dát ty základy, se kterými si potom ta holčička nebo ten chlapeček už nějakým způsobem hospodaří sami v okamžiku, kdy z té školy vyjdou. Hodně záleží na neziskových organizacích, záleží například na tom, jestli v té obci je dobře fungující tělovýchovná jednota, ať už se jmenuje Orel, Sokol nebo dělnická tělovýchovná jednota, na tom už myslím si zas tak moc nezáleží. Takže paní náměstkyni to její portfolio moc nezávidím, poněvadž skutečně to je velmi široké portfolio a jednoznačně podepisuji to, co řekla, že těch strategických dokumentů máme, kdo si je spočítal před 2 lety a máme jich tady v této zemi platných asi 140. Ale které z nich se skutečně promítají do změn životních podmínek nás, občanů této země, to je veliká otázka. A troufám si tvrdit i na základě jednoho výzkumu, který jsme realizovali asi před 8 lety na krajské úrovni, že jich nebude určitě více než polovina. A má-li ten strategický dokument mít nějaký význam a nějakou váhu, tak se musí stát součástí celého systému strategického vládnutí. Včetně konkrétní definice odpovědnosti za jednotlivé kroky, včetně vymezení těch finančních zdrojů, bez kterých ty strategické dokumenty ne zcela, ale do značné míry přestávají být účinným nástrojem a začínají být jenom takovým platonickým výkřikem. Takže to by snad jako úvod mohlo stačit. A teď bych se rád vrátil k té vaší otázce. Ať chceme nebo nechceme, tak materiální životní podmínky jsou velmi důležitou, i když nikoli jedinou složkou kvality života našich seniorů. A naši seniori po té 60 jsou většinou, a jak ten věk stoupá, v podstatě stále více závislí na důchodu jako důchodci. A je známo, že v České republice, na rozdíl třeba od zemí na západ a na jih od našich hranic, ten veřejný penzijní systém pro důchodce představuje 95% v průměru, 95% jejich příjmů, se kterými mohou každý měsíc disponovat. A tady musím říct, že český veřejný prostor, dámy a pánové, je stále hodně zaplevelen nejrůznějšími mýty. Já jsem dokonce jeden z těch mýtů slyšel včera na akci výroční konference Rady seniorů, kam jsem byl pozván a kde jsem měl možnost také mluvit o tom, co se naší důchodové komisi podařilo a co ne. A tam zaznělo, že podle dat Eurostatu máme nejméně chudých důchodců v Evropě.
To je, prosím vás, mýtus, se kterým je třeba neustále a intenzivně bojovat. Stejně tak jako mýtus, že máme nejméně chudých v Evropě. To je, prosím, relativní ukazatel, který nic nevypovídá o absolutních podmínkách toho, jak naši důchodci žijí. To znamená, podle tohoto ukazatele může být a je určitě více chudých důchodců například v sousedním Rakousku. Ale když se podíváte na materiální podmínky, ve kterých žijí rakouští důchodci a ve kterých žijí čeští důchodci, tak samozřejmě, že zdravý rozum jednoznačně vede k závěru, že čeští důchodci jsou v průměru chudší než ti rakouští a mají výše do toho žalobu. Tím nechci říct samozřejmě, že výše důchodu je to nejdůležitější, co vlastně vytváří životní podmínky důchodců. Tam hrají roli mnohé další faktory a tady je vlastně znepokojující faktor, který si myslím, že do budoucna nedává příliš mnoho naději pro ty budoucí důchodce, kteří dnes jsou ještě v plném rozkvětu života a pracují. A to je to, že ta naše společnost si zvyká, včetně těch mladých, stále více žít individualizovaně. Když máme skutečně polovinu dětí se nám rodí mimo manželství, a když stále roste podíl těch, kteří v tom středním věku se rozhodují žít single, tak vlastně to do budoucna vytváří obrovské nároky právě na fungování státu, aby pokud chce fungovat alespoň trochu dobře, tak aby vytvářel pro ty jednotlivě žijící důchodce alespoň trochu snesitelné životní podmínky. Takže, abych si neuzurpoval zase příliš mnoho toho času, tak já bych rád ukončil konstatováním, že ta naše důchodová komise přece jenom přes problémy, které ji doprovázely po celou dobu její existence, byla schopna na základě konsenzu koalice a opozice, a na tomto budově se byla ta naše komise ustavena, navrhnout vládě 8 návrhů, které se promítly do již platných zákonů. A právě minulý týden jsme představili veřejnosti seznam 30 identifikovaných problémů českého důchodového systému a zároveň námětů a návrhů na to, jakým způsobem by se mohly řešit. Takže zvolili jsme strategii, jestli dovolíte, která není v Čechách a na Moravě ve fungování státní správy zatím moc běžná. A to, co jsme nějakým způsobem dali dohromady a za čím si stojíme, jsme vtělili do krátkého dokumentu tak, aby neskončil někde v nějakém šuplíku nějakého úředníka, anebo dokonce, aby nespadl pod stůl. Děkuji za pozornost. Já taky děkuji za váš vstup a chtěl bych se zeptat, zda chcete na něco, co tady padlo, reagovat? Tak možná ne reagovat, ale souhlasit. A mě tam jenom napadá, že bych ráda se dotkla právě těch vícegeneračních rodin, protože vy jste trošku na to vlastně taky narazil v tom, že se nám ten svět individualizuje, což určitě všichni si vzpomeneme, jaké to bylo, nebo teda aspoň já si pamatuju, protože jsem měla to štěstí, že jsem jako dítě vyrůstala ve více generační rodině, takže vím, jak v podstatě jako velmi jednoduché bylo pro moje rodiče se postarat vlastně o prarodiče. Jo, a to nám prostě chybí a je pravda, že s tím, jak přemýšlím, neustále samozřejmě o
dalším navazujícím akčním plánu, tak tam ta tíha na ten stát bude obrovská, hlavně právě v té oblasti těch sociálních a zdravotních služeb, ale také v oblasti toho dostupného bydlení, protože to je to prostě, ono to vlastně v podstatě člověk, když se tím začne zabývat, tak zjistí, že to opravdu všechno spolu souvisí. Tak jenom tak spíš na doplnění. Dobrá, děkuji. Já už tam vidím, že se vzadu někdo hlásí, tak prosím, bohužel ten mikrofon k vám nedosáhne, tak jenom zda byste se představil krátce a řekl do ta otázku, kterou máte. Na to, že budu statečně hlasitě. Já jsem jinak pracoval s Martinem v jeho týmu a chtěl bych se pozastavit nad jednou skutečností. Ta strategie stárnutí do roku 2022 je nesmírně jednostranná. Ona neobsahuje ani zmínku o tom, že by kromě pečovatelského aspektu, tam měl by taky aspekt nazvaného produktivní nebo aktivizační, čili co dělat, aby co nejdelší dobu se jak po finanční stránce, tak po stránce pečovatelské mohl senior postarat sám o sobě. To tam úplně vymizelo. Já jsem k tomu napsal podrobný 20-stránkový rozbor, Martin ho dostal do rukou, myslím si, že docela koncepční s pozitivními návrhy. Na jeho doporučení jsem toho poslal jak Pavlovi Stulíkovi, tak i, myslím, Jan Vrbický. Ani jeden nenašel tu součinnost, aby mi odpověděl, přestože jsem tam posílal dvakrát, takže doufám, že se práce na Ministerstvu práce a sociální věci zlepší, protože podle mě se domnívám, že to je prostě projev naprosto arogance na vysvětlo vůči seniorovi, mezi kterého také patřím, že opravdu to považuji za naprosto nedobrý příklad práce, protože ta koncepce je špatná, to tady bylo nepřímo naznačeno, je jim potřeba předělat a to, že tam chybí tento aspekt, který se samozřejmě zvýraznila, jako že je důležitý, tak považuji za velmi chybné a že člověku ani nepoděkuji a nebo neřeknou, že napsal úplný blábol, i to mohli napsat tedy. Jo, tak se mi to nelíbí. To mě moc mrzí teda, ale já to dovysvětlím. Já jsem měla v gesci ten stávající Národní akční plán, který končí tento rok. Ten jsem v roce 2014 se svým týmem a samozřejmě s obrovskou skupinou lidí prodiskutovala, zaktualizoval se, myslím, velmi dobře, protože jsme tam doplnili právě ten způsob financování a způsob jakoby realizace naplňování těch opatření. Bohužel já teďka přes dva roky nemám politiku stárnutí přímo v gesci na MPSV, takže to, o čem vy hovoříte, tak to úplně není v mé kompetenci ovlivnit, ale doufám, že se teďka prostě některé věci změní a že budu mít možnost mnohem více do toho zasahovat. A to, co jsem tady říkala, tak to jsou skutečně věci, které musí prostě v té navazující strategii být, protože z toho původního akčního plánu se samozřejmě nestihly některé věci splnit, některé je potřeba přenést do té nové strategie, protože ani není možné jednorázově splnit. Já nevím, určité věci, které se týkají informovanosti a podobně, tak ta situace se pořád vyvíjí, takže samozřejmě tyhle ty opatření se budou přenášet do toho navazujícího. Takže já doufám, že ta strategie bude úplně jiná, ale už jsem o tom hovořila, že samozřejmě se nestihne ta návaznost, jakože už prostě od 1. ledna bychom měli jakoby hotový materiál, ale myslím si, že ta kvalita, už jsem o tom mluvila, ta kvalita je důležitější. Takže i kdyby se mělo na něm teďka ještě několik měsíců pracovat, tak si myslím, že to určitě stojí za to, aby mi v podstatě dáváte v tom zapravdu. To hlavně kdo mě odpoví. Nemáte takový tajný tým, kdo na ministerstvu je, to poté reagovat, že normální člověk je. Tak ty jména, které jste tady zmínil, tak to jsou normálně tam lidé, kteří tam jsou v současné době, tak... Takže nemáte žádný tajný tým, paní jo? Ne. Na člověka, který bys to přečetl a napsal k tomu něco. Ani no, jestli vám jde o odpověď teďka současně lidí, kteří na tom pracovali. Ne, mě zajímá, když pošlu ten podklad, ze kterým jsem si dal hodně práce, strávím se na tom zadarmo desítky hodin. Ten podklad, já si za něm stojím, že je kvalitní, protože jsem ho prodiskutoval na řadě for, akorát ministerstvo ani nereagovalo. Tak jestli je někdo na ministerstvu, kdo si ho přečte.
No, já teď nechci hovořit prostě o některých změnách a tak, protože je to ještě teď předčasné. Takže určitě se zasadím o to, aby vám odpověděli lidé, kteří celou dobu na tom strategickém materiálu pracovali. Takže to můžu poslat. Vidíte to, pošlete i mě. A vy že napíšete, komu se to postoupilo, aby věděl, protože já panu Smolíkovi a Janu Hrdickému, který nás znám schopně, jsem si udělal svůj názor, a tak ať se dělám třeba názor další, ale třeba tam nakonec najdeme člověka, který se zachová normálně staršímu člověku. Protože my tady můžeme povídat, ale já to považuji za něco, co by prostě neměla takto státní správa negenerovat práce na našich daních, co řeknu takto. Tím já souhlasím a určitě se na to tam podívám a oni vám odpovědí. Děkuji. Dobrá, děkuji. Já bych se chtěla zeptat vás všech na něco, co jste nezávisle na sobě zmínili během svého úvodního vstupu. A to totiž to, že na důchod nebo na seniorský věk a na stáří jako takové se člověk připravuje celý život. A je to něco, co by nikdo z nás, vlastně z mladší generace, neměl podcenit, protože ten přechod jako takový, kdy člověk je zvyklý 8 hodin denně pracovat, může být náročný, protože poté najednou čelí určitému prázdnu. To prázdno může být o to horší, protože dnešní společnost funguje hodně na individualistické bázi, tady taky bylo zmíněno, a právě ty rodinné struktury díky našemu modernímu životnímu stylu jsou z velké části narušeny a těžko říct, zda se na tom něco změní. Proto bych se vás chtěla zeptat, jak teda by se měl podle vás člověk připravovat a jak by tomu měl stát napomáhat a zda tomu již napomáhá. Přeji si někdo začít, nebo můžu to asi možná Děkuji za prioritu. Já bych začal tím, co jsem v tom minulém časovém limitu nezmínil a co vnímám jako problém, velký problém české společnosti. Je to ageismus. Přibližně třetina mladé generace jako v reprezentativním empirickém šetření považuje seniorskou část populace za přítěž, prosím. To si nevymýšlím, to prostě je tak. Jak máme ty mladé vést k tomu, aby přemýšleli o svém stáří, když oni sami stáří vnímají za cosi, co do jejich života nevstupuje. A naopak, ty, kteří už staří jsou, vnímá jako jakousi překážku svého vlastního mladého rozletu. To je prostě sociologicky vzato veliký problém a kámen, se kterým je třeba se nějakým způsobem vyrovnat. Ono, já bych řekl, že to není ani tak jejich vina. I když jistě trochu ano, trochu je tam problém ve výchově v rodině, která často, jak víme, selhává. Ale hodně je to dáno tím konzumerismem, kterým je ta naše společnost nakažena. Prostě jako to jsou ty slogany, které se na ty mladé valí neustále, jako užívej si, neváhej, užívej, prostě jen pro ten dnešní den. Je to tlak, kterému ten mladý člověk hrozně těžko odolává právě proto, poněvadž je plný sil a poněvadž má ty obzory otevřeny a vnímá ten svět jako plný příležitostí. Takže vlastně ta, co bych nazval generační sounáležitostí, je hodnota, která jako kdyby vyprchává. A znovu se vracím k roli rodiny a školy samozřejmě,
znovu se vracím k tématu zanedbané sociální gramotnosti. A je to běh na dlouhou trať a jako, co k tomu dodat? Je to věc, která si vyžaduje jako úsilí, které se nemůže jaksi omezit jenom na politické programy nebo na strategické dokumenty vlády. To je taková ta každodenní snaha vlastně vás, která s těmi seniory samozřejmě komunikujete a vytváříte pro ně příležitosti, které třeba si jinde, než na té Praze 15 nebo v Kutné Hoře nemají. Řekl bych, že tam jsou různé velmi zajímavé projekty podporované z peněz Evropské unie. Já považuji za velmi dobrou myšlenku vlastně přirozeně nabízet těm starým a těm mladým, aby se účastnili společných projektů. Víme, že to ve světě funguje, ale kde i u nás. Prostě klienti domovů důchodců mohou třeba pomáhat těm dětským zařízením, třeba si v té starosti o ty caparty a tím vlastně přirozeně vytvářet ten vztah, který pak může v těch mladých odstranit takové to pokušení, ale to je staro už, prosím tě, toho si už vůbec nevšímej. Děkuji. Já bych chtěla uvést pouze jeden příklad dobré praxe z Německa, kde se snaží stát právě stavět domovy důchodců vedle školek a vyhrazovat tam společný prostor a tím právě se vytváří místo, kde se ty generace setkávají a dětem je to odmala, je to pro ně něco přirozeného potkávat se se seniory, se starými lidmi a nehledě na to, že opravdu seniori jsou studnice moudrosti a naše babičky a naši dědečci nám prostě do života toho hodně dali. Ano, prosím, pan Kaplan. No, já si myslím, že to děje u nás, já jsem byl na nějaký konference, není to dávno, a tam taky říkali o těch mateřských školách a těch domech seniorů, které se staly vedle sebe, čili to je, si myslím, že jeden z těch receptů, to samozřejmě potvrzují ta slova profesora Potůčka, že je potřeba si něco dělat a měli by se to zapojit všechny složky společnosti. To si myslím, že bych mělo znít všechno, protože v mém překvapení to ani nezní na specializovaných seminářích, které dělají sociální neziskovky nebo sociálně zdravotní, že to není problém těch pečovatelů, nebo problém někoho nebo tamtoho, ale problém celé společnosti. Jako my přece my musíme, jako když jdete po Římě, tak tam projdete prostě 15 minut a vidíte tam 10 handicapovaných lidí a různých těch, a prostě vidíte, jak jsou úplně organickou součástí té společnosti. Říkám Řím, protože tam je to úplně typický, ale ono je to na mnoha těch západních států nebo těch vyspělých zemí. Já bych, či to bych jako apeloval, jak to dělat prostě v každodenní nějaké činnosti i vašeho institutu. Druhá věc je, že každý rok se zpracovává národní program reform. To jistě máte za úkol i udělat někdy do února nebo do března a poslat to na ministerstvo financí. Čili jestli se s tím pracuje aktivně, protože to není jenom to splnit úkol vůči finančnímu semestru, ale je to přece organická, neustálá práce s tím plánem na ty nejbližší 2-3 roky. My jsme to slovo plán jako prostě já myslím, že už by se to slovo plán mělo zase vrátit do češtiny, jo? Protože tím, že jsme to zrušili, tohleto slovo v těch 90. letech, to byla velká chyba. Protože plánovat se musí, plánujou všichni, plánujou rodiny a plán, to je to slovo.
Čili já bych tohleto bych apeloval taky moc na mezinárodní program Reforem, ale de facto je to, je to jednoroční konkrétní a řekněme tříletý takový jako trošku méně konkrétní program. Ale mělo by to protchnout právě práci těmi lidmi, protože to je to, co tady bylo přede mnou ten dotaz takovýho, že nikdo neodpovídá. No to není jenom u vás na MPSV, ale teda všech ministerstev. Ale přece ty ministerstva zastupují vlastně tu společnost. Já zastupuje ten, to znamená, že ty ta ministerstva nebo ti úředníci, ti minimálně na úrovni ředitelů odboru a výš, by si měli uvědomit, že jakýkoliv podnět z veřejnosti si mají čekat a na základě něho třeba i dělat některé veřejné programy, co ministerstvo zahraničí, to má celý odbor veřejné diplomacie. Čili toto by měly mít, prostě všechna ta ministerstva by se měla naučit komunikovat, nikoli jako PR, že mají loga, že mají já nevím co. Že by měly prostě, a já to proto říkám takhle, protože tady máme představitelku, ano, máme tady vítěze voleb, máme tady stranu, která si troufá sama řídit tu společnost v příštích letech. Doufejme, že teda s nějakou dobrou konzultací, tak proto apeluju, aby se pustila tímto směrem. Tak já vám děkuju za váš komentář. Ale já bych potřeba navázat na pana profesora. Určitě, protože ztratila myšlenku. Já si dovolím, já vím, že se pán hlásí, ale dovolte mi, já bych chtěla ještě reagovat nebo vlastně zareagovat na vás, že nejzložitější je vlastně rodina a škola. Já sama se staráme, mám tchýni, který je 82 let a žijeme v té Kutné Hoře v rodinném domě, kde jsme už 3 generace. A absolutně mi nenapadlo mého syna, aby té babičce nepomohl. Takže prostě ta rodina je základ a ta rodina, ta výchova, ale i v těch školách. Takže i doporučení pro reformy je změnit modul vzdělávání ve školách, aby se etika mezigenerační spolupráce dostala už do školek, ale i vlastně do prvního a druhého stupně, aby se seznamovali nejenom, jak se dělají ty projekty, že máme samozřejmě projekty, máme mezigenerační setkávání, všechno to podporujeme to v našem centru. Je to nádherný, když vidíte, že ty dědečkové a babičky, když to pardon, že se takhle vyjadřují v tom našem domově, když tam přijdou ty děti z té školky, to je prostě jim to vykouzlí, jako úsměv, je to nádherný, je to krásný, ale zase musí se to podporovat. Je to určitě snaha dát to i do nějakých reforem, jo? Prostě ty děti musí naleznout vztah k těm starým lidem. Dneska vám řeknu příběh, jela jsem teď metrem. Stojím v metru a sedí tam slečna, hraje si s mobilem, přijde tam paní o berlích a druhá paní u jedné berlí pustila sednout. Jo, čili to je prostě něco, co se jako tady v té společnosti přece nemá nosit, tak jsem tu slečnu samozřejmě zvedla z té židle. Jo. Ale prostě i to se stává a to je právě i to, jak říkal pan profesor, ten ageismus. Je to, že ten starý člověk je vlastně obtížný pro tu společnost, on jenom to je ty důchody, ale to dělají média. Média to medializují, ukazují média na ČT jedničce nebo na ČT dvě, jak je to pěkný, když přijdou dobrovolníci do nějakého centra a prostě se nezisková organizace tak to zachovává vlastně ke svým lidem v té společnosti. Média to vůbec neukazují, ty ukázal akorát, ty se stane průšvih. Vůbec to prostě... Promiňte, zpomněla. Tak já ještě doplním, že teďka, jak tady kolegyňka mluvila o těch projektech, tak samozřejmě ministerstvo tyto projekty podporuje a má na to přímo dotační titul, který je určený pro seniorské a seniorské organizace. A přesně třeba i ta mezigenerační spolupráce a podobně je tam přímo zmíněna jako jedna z těch aktivit, která je podporovaná.
Takže vím, že v rámci České republiky je mnoho projektů, které nějakým způsobem spojují děti z mateřských škol, základních škol. Je to zaměřené třeba na nějaké společné aktivity, kulturní akce a podobně. Myslím si, že my máme v České republice už hodně dobré praxe, ale je pravda, a s tím souhlasím, já jsem taky, si taky po kluku, nemám tušku, takže jsem se nemohla napsat média, ale chtěla jsem o tom hovořit, že média opravdu jakoby mají opravdu malý zájem o tato témata. Není to jenom stárnutí, je to i téma třeba pečujících osob. Jo. Přitom to jsou opravdu někdy tak citlivé příběhy a podobně. A přesto je to oblast, která je hodně těmi médii opomíjena. Mám i svoje teďka nedávné zkušenosti, kdy jsme pozvali snad 50 novinářů na konferenci o jakoby, k problematice pečujících osob a nepřišel ani jeden. Jako tohle to je něco s čím, jako na co se opravdu budeme muset zaměřit. Ale jinak to vzdělávání a tyhle všechny, tak to tam samozřejmě v těch opatřeních je, ale souvisí to s tím, co jsem říkala na začátku, že je nutná mezirezortní spolupráce a spolupráce všech těch aktérů, takže i krajských úřadů, města, obcí, to se tady krásně, to, co vy tady říkáte, to se hrozně krásně poslouchá, protože to je přesně to, co bychom potřebovali, že ministerstvo by mělo dát nějaký rámec, ale prostě to samotné naplňování potom musí jít jakoby dolů až do těch prostě nejmenších obcí. A jinak děkuji za ten váš názor, já ho mám taky takový, takže já doufám, že tím způsobem, jak se o tom bavíme, takže bude probíhat jak teďka to dokončení toho strategického materiálu, ale i přístupu prostě lidí, kteří pracují na ministerstvu. Dobrá, já prosím, tam se, vy jste se hlásil, prosím o otázku, nebo po případě krátký komentář, ale raději otázku. Krátký komentář, a to moc nedám mluvit, marnuji ve zkratce, doufám, že to bude věci. Já se jmenuji Staněk František a zdravím vás, dobrý večer všichni ve spole. Pejte se, jsou dva základní problémy, které jsem tady já vycítil v této diskuzi. Máme zájmové kulturní nějakou činnost pro ty důchodce, což všichni kápeme, je dobrý. Aby ty obce a ty města měly k tomu nějaký vztah a pomáhal k tomu ten stát, že, respektive nějakýma těma financema a tak dále. Můžou i podnikatelé bohatý přispět a tak dále a tak dále. Druhá oblast je praktická. Praktická znamená, že vlastně my v této společnosti, v naší společnosti, kde se jako teď všichni ocitáme, nám chybí zákon o sociálním bydlení a o sociálních službách. Tam by se všechno, o čem se teď bavíme, mohlo zohlednit, který byl předložený parlamentu, možná, že tam ještě leží zákon o sociálních službách, o sociálním bydlení. To je jedna věc. Druhá věc je důchodová reforma. My furt říkáme valorizace. Teď jsem slyšel včera pana Babiše, nebo dneska ještě ráno, v televizi říkal, že přidá důchodcům nad 85 let 1000 korun měsíčně. No ale prosím vás, tohle to nic neřeší. Důchodce nad 85 let, kolik je v republice, 1000 korun měsíčně navíc. Neříkám, že to jim nepomůže těm 85 lety, ale nic to neřeší. Já bych se, pane, když dovolíte, Martine Potučku, přímo obrátil na vás. Já myšlenkově i možná odborně sobě asi soucítíme. Já bych se přimlouval za důchodovou reformu pro ministerstvo práce a sociálních věcí. Všechny politické strany, které v této republice jsou, od Pirátů počínaje a konče tomu KSČ, jsou pro řešení důchodové reformy. Jsou prozřešené. Takže si myslím, že když tahle ta politická situace bude v důchodové reformě, protože je do toho zapojit i biznis, aby biznis formou připojištění, odpočtem ze základu daně prostě umožnil těm mladým lidem si přispořit k tomu důchodu, aby ty důchody nikdy nebudou stačit, že, ale aby měl třeba nějaký bonus. Já jsem napsal takovou kratičkou zprávu hnutí ANO, jsem to předal, ještě když jsem chodil na ty důchodce v hnutí ANO, tak jsem udělal takovou zprávičku, která má několik bodů, velmi důležitých bodů. A je to takový záchytná nějaká situace, z kterého by se dalo vykázat, aby se to neobešlo jenom s tím valorizací, že to vůbec nestačí. Poslední věc, my máme, naše republika se přiznala k chudobě. Je to asi tak 2 roky, 3 roky zpátky a je vypočítaná dneska, možná mě opravíte 10 500 nebo 11 000 korun. My se nemůžeme smířit s tím jako republika, aby jsme měli vyhrázenou chudobu, řekněme 10 500 a důchody tady byly 7 6 000. To je přece nesmysl, ten stát to musí doplácet. Spočítejte se, máme tady 2,5 milionu důchodců, spočítejte si, co to ministerstvo práce a věci stojí peněz. Já znám jednu paní 90 let, celý život dřela a chodí na úřad práce, aby doplatil bydlení. Je to možné?
Takže děkuju a ještě bych prosil jednu věc, jestli mě na to můžete postupně každý z vás odpovědět. Já bych teda poprosila pana profesora Potíčka, za mnou začít. Odpovídá se mi velmi těžko, poněvadž věřte mi, že 3,5 roku práce v čele důchodové komise nebylo úplně jednoduché. A abych řekl, kde si myslím, že je třeba začít v nějaké další fázi práce na tom, aby skutečně tahle ta země nabídla důchodcům to, co si zaslouží, tak je třeba, abychom položili politikům otázku tak důrazně, aby na něj skutečně odpověděli. Já jsem ji položil, byl vyzván členy odborné komise pro důchodovou reformu někdy v polovině roku 2015 panu premiérovi. A ta otázka zněla velmi jednoduše. My jsme měli ve výjimku 4 kritéria, podle kterých jsme měli navrhovat reformy. Ta 4 kritéria byla sledovat důstojný život důchodců, posílit zásluhovost, trvat na tom, aby náš důchodový systém byl dlouhodobě udržitelný a narovnat vztah mezi rodinou a společností v důchodovém systému, což byl takový trošku obecný cíl, který v podstatě znamenal přeloženo do reálného jazyka to, že v českém důchodovém systému v prvním pilíři ti, kteří vychovávají děti, z hlediska budoucích důchodových nároků na to výrazným způsobem doplácí. A když jsme diskutovali tato 4 kritéria a chtěli jsme je skutečně na základě zadání odcházející vlády naplnit, tak bylo jasné, že na tahle ta kritéria nemůžeme odpovědět, dokud nám politici neřeknou, kolik jsou připraveni vyčlenit ze státního rozpočtu na budoucí důchody. A ta otázka zněla velmi konkrétně. Víte, že proporce toho, co se vyděluje na důchody v této země z hrubého domácího produktu, osciluje v posledních, řekněme, 10-12 letech mezi 8 a 9,5%. A nám bylo naprosto zřejmé z těch demografických prognóz, že abychom tato 4 kritéria dokázali naplňovat, takže musíme ve výhledu budoucích 20 let tady tenhle ten podíl zvednout minimálně na 11, ale lépe na 12% hrubého domácího produktu. Ale pan premiér nebyl připraven na tuhle tu otázku odpovědět, takže my jsme se až do konce naší práce, která končí zítra, konce listopadu, v podstatě nebyli schopni domluvit na tom, jakým způsobem to zadání naplnit, ponieważ když jsme sledovali kritérium fiskální udržitelnosti důchodového systému, tak pak nebylo dostatek peněz na důstojný život důchodců. To je pravda. Promiňte, jako můžete samozřejmě do toho pak vstoupit, já bych rád jenom dokončil tady tuhletu videu, respektive tuhletu fakticitu. Takže možná, že bych teď odbočil. Tato země doplácí dnes a bude v budoucnu doplácet na to, že na začátku 90. let se nenašel politik,
který by realizoval naší zemi robustní rodinnou politiku. Kdybychom měli rodinnou politiku takovou, jakou mají dodnes ve Francii, kdybychom měli rodinnou politiku, kterou teď paradoxně zavedli v Polsku s velkým úspěchem, to znamená podporu rodin s dětmi, tak dnes jsme nemuseli vést diskuse o tom, jak drahé to bude, pokud se nám podaří, aby naši důchodci v budoucnu měli relativně kvalitní život, relativně důstojné stáří. A ještě mi dovolte jednu poznámku na úplný závěr. Všechno, o čem si tady povídáme a co se týká důstojného života důchodců, skutečně do značné míry záleží na tom, jestli se podaří co nejdříve přijmout a naplnit kvalitní zákon o sociální bydlení a kvalitní zákon o sociálních službách. A pokud je o zákon o sociálním bydlení, tak ten nebude kvalitní, pokud neuloží v novele zákona o obcích, obcím, aby se starali o své občany v oblasti bydlení a v oblasti sociálních služeb. Čili to, co jim zbylo vlastně v rámci obce nebo či města, v rámci ten bytový fond, tak ten buď chátrá, není opravovaný, nebo to stojí tolik peněz, že na to ta obec ze svého rozpočtu nemá. Já jsem se třeba, já jsem strašně praktik, jo? Já jsem se dívala třeba na programy, které jsou v Ministerstvu pro místní rozvoj, právě pro podporu, pro sociální bydlení nebo pečovatelské byty. Jak bychom my mohli využít ten dotační titul právě proto, aby jsme opravili 24 bytových jednotek. To není možné z toho opravit, protože ten byt jeden stojí, nebo můžete nárokovat 500 tisíc, a když těch bytů máte v jednom vchodu 24, tak spočítejte, kolik by to stálo městskou kasu, která na to prostě nemá ty peníze. Takže já doporučuju, aby dotační tituly z Ministerstva pro místní rozvoj byly alokovány ve větší míře, aby města a obce se nezbavovaly svého bytového fondu a mohly vlastně tyto byty opravit pro dostupné seniorské bydlení. Já nechci říkat sociální, ale seniorské bydlení, které bude bezbariérové, s výtahem, nízkometrážní, aby i město doplácelo seniorům na toto bydlení, aby prostě jim takto pomohli, protože ty seniori nechtějí jít do žádných zařízení, do domů pro seniory, do domů se zvláštním režimem. Oni chtějí žít doma, aby dožili svůj důstojný život a aby za nima ta služba, která je pro ně potřebná, přišla. Ale samozřejmě musí mít i na to peníze, aby mohli tu službu zaplatit. Čili zase jsme u příspěvku na péči, který trvá vyřízení 3/4 roku. To je další reforma, když to vezmeme z pohledu sociálních služeb, aby ten zákon myslel na to, že nemůže senior, který požádá o příspěvek na péči, čekat 3/4 roku, než se vyřídí, protože to fakt není možné. A zákonná povinnost je do 120 dní, ale překračuje se několikanásobně, protože je špatně, že příspěvek na péči řeší úřad práce, měl by se vrátit zpátky na obce. To je můj názor. To bylo krásné. Ono se tady dobře poslouchá kolegyně, která to říká správně, že obce by měly mít povinnost, měly by se starat o dostupné bydlení a podobně, ale myslím si, že tento krásný názor je asi v menšině. Ale je to samozřejmě o té diskuzi. Ale jsou to všechno věci, které bohužel teda mi to úplně jako začíná tížit, protože všechno to, co tady vlastně otvíráme, tak to jsou všechno věci, které nás prostě čekají.
Je to prostě smutné, že jsme prostě v roce 2017, že si opravdu musíme říct, že nás to všechno čeká, ale prostě tak, jak jste říkali, kvalitní zákon o sociálních službách, o sociálním bydlení a podobně. Víme, že kvalitní nebyl, proto nebyl jakoby projednán, proto se to zastavilo, proto už se to časově jakoby nestíhalo. Takže musím říct, že nás to čeká, ale doufám, že teda mluvím i za všechny kolegy s AMA, takže že prostě se na to vrhneme a musí se s tím něco udělat, ale všechno, co tady bylo řečeno, opravdu jako velmi, velmi souvisí s tou finanční stranou. Finance a zase finance. A zrušíte ten úřad práce, to nestane. Může? Tam se hlásí pán. Já si to přivezmu. Já jsem dokonce v těch černých polích, tam jsem byl už ve 14 letech na opravném zařízení, teda tam, kde mě léčili jako záda, se na opravné tělocvik, kde byl to grnát, jo, nedošlo k nějakému milu. A my se známe ještě od čtyřkovi, jako, ale opravdu tady nemáš pravdu jedné věci. Já se nesunu do práce komise, teda udělat, a ty jsi dokonce při své skromnosti zapomněl, že se podařilo velmi kontraverzní druhý pilíř zrušit, jo, a já vždycky říkám, nevěřte fondovým spoření, to je sklad toxických aktiv globální finanční ekonomiky. Jo? Já si pamatuju vystoupení Schreinera a Zámečníka, úplně trapné vystoupení, že nakoupíme africký akcie a budou mít důchodci 7% zhodnocení a takovéhle perverzity, které jsme teda spláchli. Ale teďka k tomuto. Celý problém, v jedné věci mohla ta komise dojít dál a v souladu se svým mandátem. Napravit kalouskovský nesmyslný odchod do důchodu a souběh výplat důchodu a to. On přímo motivuje k tomu, aby lidé odcházeli předčasně do důchodu, nikoliv aby motivoval k tomu, ti, co jsou fit a mají rádi svoji práci, aby měli zájem o prodloužení doby produktivního uplatnění. To udělá Kalousek proto, aby nadlačil lidi do toho druhého pilíře, mimo jiné. A je to perverzně nastaveno mnohem víc než za totality, kde si lidi mohli dělat na důchod, dneska každý si to spočítá, že se mu nevyplatí vydělávat na důchod. To souvisí otázkou, kde vzít peníze. Tam není to přece, jestli co dá stát na důchody. To je špatně postavená otázka, Martine. To je otázka, aby stát neokrádal ty, kteří si vydělávají na důchody. Aby je neokrádal ty, nemyslím třeba jenom celý ten velký pilíř, který já tam souhlasím spíš s tím ostatkou svou interpretací, ale tady jde o něco jiného. Kdyby se povolilo to, aby ti lidé, co po dosažení důchodového věku, to, co tam dají do toho ze svého příjmu, dostali zpátky ze svého příjmu a z obětovaného důchodu, čili já se živím, tak by si lidé vydělávali na důchod tolik peněz, že uchování své schopnosti produktivně činej by bylo nejlepší spoření a vedlo by to od mládí, jak tady bylo řečeno. K dodržování životosprávy, celoživotnímu vzdělávání, k tomu, aby si člověk volil takovou profesní trajektorii, aby respektovala proces jeho stárnutí, aby ho ta práce bavila a bylo by na důchody pro všechny, protože pak se může posílit ta solidarita s těmi, které vlastně stárnutí vyřazuje z té možnosti postarat se finančně o sebe. To je vlastně pojetí důchodového pojištění jako typu invalidního pojištění svým způsobem, které je mnohem humanističtější a kde jsou největší ekonomické rezervy, aby už zvedáte ruku. Toto je základní problém, který my se vyhořitý tady musíme vyjasnit mezi sebou, aby se neřeklo, že na to nejsou peníze a že nějaký chceme. Nechceme, my chceme, aby se nebrali a toto je realistická cesta. Dobrá zpráva, teď budou mít Piráti poměrně významnou konferenci právě v důchodovém zabezpečení, bude tam i Martin, bude tam Jarda Vostatek a další, přistoupili k té přípravě velmi zodpovědně na to, že jsou to mladí lidé. Ono ale asi tak v době, až budou starý, tak se podaří něco prosadit zase získat, taky máme zkušenosti. A budou tam i zástupci z našeho týmu, já bohužel budu mimo Prahu, takže jsem tam dal jako to nejlepší, co máme své týmu. Honza Merkl a Jirka Mihola, tím se mě důstojně zastoupí. A tam se může zrodit koncepční řešení. Dobrá, děkuji. Přeji si někdo reagovat na ten způsob? Děkuji. Já bych se vás chtěla teďka zeptat. My tady řešíme určité problémy a to, že vlastně řešíme, nám dovoluje i to, že máme čas. A ten čas se bude zkracovat už jenom proto, že jakákoliv změna, která bude zavedena, tak bude trvat dlouho, než jako reálně bude mít dopad.
A ty výhledy a to, jakým tempem vlastně ta stárnoucí populace poroste, si myslím, že změní i tu dynamiku toho, jak my ty problémy řešíme, jakou urgentnost jim dáváme. A chtěla jsem se vás proto zeptat, jestli si myslíte, že třeba za 5 let, jak se ta problematika bude řešit za 5, za 10 let? Myslíte si, že se to, ten rámec, ve kterém my se tady bavíme, že se nějak markantně změní? A ptám se i proto, že ta seniorská základna bude i rostoucí voličská základna. A budoucí seniori, možná už budou trochu jiní seniori, než ti, které tady máme dneska. Bavili jsme se o tom, že seniori se učí s počítači, tak budoucí seniori už budou umět s počítači a možná se budou mnohem více vědomi toho, jakou sílu mají a budou své vlastně zásady razantněji schopni i ochotní prosazovat. A proto se tedy ptám, jak to vidíte do budoucna. Tak já jsem o tom přesvědčena, protože ona vůbec zásadní chyba byla, že Česká republika začala řešit přípravu stárnutí pozdě, určitě pozdě ve srovnání třeba jinými evropskými státy a podobně. Takže už teď v dnešní době v podstatě jsme jakoby v tomhle velmi, velmi pozadu. To, co jste tady říkala, ten počet lidí, to, jak se mění názory a vnímání seniorů, to všechno určitě bude určitý tlak na to, aby se ty věci zrychlily, protože si nedokážu představit, že bychom je prostě řešili jakoby nadále tímto tempem. To prostě není možné. Je tedy jako zajímavé sledovat to, jak některé věci skutečně se táhnou, jak není nějak síla je vyřešit, ale prostě ty cesty najít musíme, protože ten tlak bude opravdu jakoby velký na to. A myslím si, že už teď není nikdo, kdo by si to neuvědomoval. Jo? A to teď myslím až od té vlády, až v podstatě po tu seniorskou populaci. Děkuji. Já zase odpovím z té praxe. Já bych si představím ty naše... Máte to zapnutou? Tak asi ty, aha. Já zase z té praxe vidím ty naše seniory, vlastně ty naše seniory, kteří chodí do toho komunitního centra nebo chodí do toho klubu a až budou za 10 let. Tak, oni už budou, protože umí vlastně pracovat s počítačem, jsou i jazykově se vzdělávají, ale hlavně my vlastně máme v tom centru, máme vlastně poradenství, odborní sociální poradenství. A oni už jsou i natolik informovaní, mají i tu sociální gramotnost, kdy oni vědí, že se mohou nebo budou moci v budoucnu na nás obrátit. Takže já to teďka beru z té dobré praxe a zase to vsáhnu k těm obcím a městem, když budou fungovat tyto služby a bude vlastně návaznost i na sociálního pracovníka, který vlastně bude vědět ten senior, kam se má obrátit, tak pro něj, jako pro důstojnost a zachování si kvality života, to pro něj bude jednodušší. Takže věřím, že za 10 let, kdy to nebudu brát jenom z toho našeho centra, ale kde se o seniory starají v rámci aktivizace, sociální aktivizace, tak oni už budou vědět, budou mít ty informace a budou vědět, kam se mají obrátit, protože vy dnešní příklad, kdy syn lékař ani si neumí najít informace, co může pro svou maminku udělat, což mně přijde úplně neuvěřitelný příběh dnešního dne, co jsme řešili s mojí kolegyní v rámci sociálního poradenství. Já bych na to, co jste řekla, si dovolil navázat. Ta budoucnost bude samozřejmě jiná, než je ta současnost. Ta budoucnost bude podmíněná. To znamená, nemá cenu teď jaksi předpovídat, co za 10 let bude. Spíše má cenu uvažovat o tom, co by se stalo, kdyby. Prostě ta podmíněná budoucnost. A tady si myslím, že bych řekl tak 3 věci. Za prvé, výzvou bude, že nároky budoucích důchodců
dámy a pánové, budou výrazně jiné a troufám si říci, že vyšší než nároky těch současných. Ti současní důchodci vlastně jsou svým způsobem, jako kdyby, nezní to hezky, ale možná, že to tak je, že jsou svým způsobem zvyklí, že ten stát se vlastně zase až tak moc nestará. Kdežto ta dnešní střední generace, ta bude vstupovat do důchodu už výrazně vyššími nároky na kvalitu jejich života. A ty nároky budou samozřejmě vyšší, než jsou nároky těch dnešních důchodců. Za druhé bych sformuloval hypotézu, že aby se tato obtížná úloha podařila, alespoň částečně, takže to nebude úloha ve smyslu, jak zajistit kvalitní život seniorům, ale bude součástí obecnější úlohy, jak zajistit kvalitnější život všem. To znamená mladým i starým. A souvisí to třeba s tou problematikou sendvičové generace, souvisí to s problematikou podpory rodin do budoucna a tak dále. Čili jsou samozřejmě specifické nároky, které jsou vázány jenom na ty seniory, ale většina těch nároků, o kterých přemýšlíme, že mohou nastat, se týká vlastně všech. No to je to složitější. A třetí podnět, který nabízím k promýšlení, je, že a je to i zkušenost mého pracoviště, které se nazývá Centrum pro sociální a ekonomické strategie, a které vzniklo v roce 2000 s vážně míněným zadáním vlády, aby strategické vládnutí v této zemi bylo opřeno také o slušnou poznatkovou základnu. Pokud se nepodaří v této zemi, a doposud se nepodařilo, odpovědět strategické řízení od operativy, kterou jsou samozřejmě úředníci v centrálních a nejenom v centrálních orgánech veřejné správy zahlceni, tak se vlastně nepodaří postoupit výrazně dále. My potřebujeme vybudovat relativně samostatný subsystém strategického vládnutí, tak jak dlouhá léta fungoval ve Francii, teď už nefunguje tak, jak fungoval ještě v těch 60., 70. a 80. letech minulého století. A to si vyžádá veliké úsilí a nevím, jestli naše země je na to úplně dobře připravena. Takže nezlobte se na mě, ale musím skončit jistou mírou skepse a pochybnosti. Ty nároky jsou zřejmé, ta cesta je, řekl bych, také docela jasně vymezitelná, ale teď o to, jestli se této historické úlohy zhostíme srdce. Já vám děkuji. Tam mám jednu otázku, začal bych panem Konrádem, co je vám, prosím. Já bych měl dotaz asi primárně na paní Hanzlíkou, ale samozřejmě i na ostatní řečníky. A sice jak reálné je, že se v nejbližší době nebo v novém funkčním období přijmou nějaké zásadní reformy, kdy zatím míříme k jednobarevné menšinové vládě, která se ani neví, jestli získá důvěru. To jsou pro mě hrozně jednoduché otázky. Já doufám, že přijmou. Jako pro mě je teďka těžké, ale tak, jak mám prodiskutované sociální otázky s panem Babišem a vůbec s hnutím ANO, tak si troufnu říct, že přijmou. A je teda, pardon, i nějaká domluva třeba na příští, nebo jestli víte o tom, že by se byla tady teďka ta komise vlastně pod sobotkovou vládou, tak jestli je tam nějaká koordinace i s ostatními stranami? Tak to možná teda potom poprosím vás, jestli, ale jinak my jsme se tady třeba konkrétně teďka, když jenom si vezmu teda ten systém toho dostupného bydlení, což je opravdu jakoby hodně důležitá věc a i v minulém volebním období to vypadalo, že prostě není možné, že by to nebylo dořešeno.
tak tam budou určitě jakoby potřeba znovu tyto věci zvednout a trochu je upravit. Protože už jsme se tady o tom bavili, že to mělo nějaký důvod, proč vlastně to neprošlo tak hladce, to schvalování. Takže jako určitě bude potřeba tyto věci znovu jakoby zvednout a udělat v nich trochu změny. Děkuji za otázku. Je to slovo dopravnice. Omezil bych svoji odpověď jenom teda v úvozovkách na reformu důchodového systému. Tam přece jenom za ty 3,5 roky se nashromáždila celá řada zkušeností a poznatků. Pokud se nepodaří dvě věci, to znamená za prvé, aby na konceptu a realizaci důchodové reformy spolupracovali odpovědně koalice a opozice, ale i koalice, ať už bude nebo nebude, nebude-li koalice, bude zřejmě menšinová vláda, ale pokud ta menšinová vláda nenajde cesty a prostředky spolupráce s těmi ostatními, to za prvé, a pokud politici nezačnou vnímat důchodovou reformu jako velmi důležitou součást svojí agendy, tak za 4 roky budeme o kousek dále určitě, ale budou to jenom dílčí jako reformy, budou to jenom nějaké drobné parametrické úpravy. Já jsem v té, nevím, kde už jsem to napsal, možná, že je to v tom tezauru, který je veřejně k dispozici na webové stránce důchodové komise, je to tam, abychom se posunuli dál, tak by to předpokládalo, aby všechny politické subjekty, které představují vůli lidu v současné poslanecké sněmovně, určili alespoň jednu osobu z řad poslanců a poslankyň, která by se soustředila ve své práci právě na tuto problematiku, která by vzala vážně a která by vzala vážně diskusi s ostatními kolegyněmi a kolegy v poslanecké sněmovně. Pokud se to podaří, tak pak si myslím, že bychom se mohli dostat dále, než jsme se dostali v těch uplynulých. Děkuji za odpověď. Bylo to takto dostačující. Poprosím tady pána, který se hlásí, aby položil otázku. Moje jméno je Lidhard. Martin mě zná, já jsem velký provokatér. Byl jsem součástí odborné komise pro důchodovou reformu. Jazyk mi svrbí, ale neřeknu o důchodové reformě ani slovo. Řekl jsem se, ale vrátím se někam jinam. Součástí odborné komise byly tzv. Stále semináře, které pořádal Martin. A jedním ze seminářů bylo v podstatě dnešní téma. Byli tam výzkumníci z Masarykovy univerzity v Brně a oni v podstatě zpracovali nějakou výzkumnou práci a závěr té výzkumné práce byl fantastický, protože ten řečník, který to shrnoval, řekl krásnou větu, kterou já si pamatuju a kterou vždycky používám. Většina lidí nevěří tomu, že se dožijí důchodu. A teď zatím bylo samozřejmě, nepřipravují se, nedělají bleble. Ale on to vynechal a řekl. Ale oni se dožijí a pak se jenom diví. Mně se to totiž strašně líbí, protože to je totiž přesně to, o čem tady diskutujeme. Já si totiž myslím, že není vůbec, vy tady pořád mluvíte, stát. A já říkám s prominutím starou belu. Člověk. A já to říkám proto, že mám z tohohle pohledu splněno. Mám 2 děti, 4 vnoučata,
všechno jsem to takzvaně odvychoval, pečoval jsem od chýně s tchánem, než umřeli, předtím o moje rodiče, než umřeli, takže všechno tohleto já mám za sebou. A když jsem se připravoval na svoje stáří, a to je ten příklad dobrý praxe, protože já vždycky si říkám, co si o nás myslí ty mladí. Vždycky tak, jak říkám, ty by nás nejradši asi, a to je ten problém, my si to totiž zavinujeme sami, většinou staří a důchodci, že nás ty mladí nemají zrovna moc rádi. My totiž pořád skučíme, nic neřešíme a pak skučíme. My jsme se s mojí ženou dohodli, že prostě na důchod budeme žít tak, jak budeme žít. Vystěhovali jsme se z Prahy, prodali jsme byt, žijeme venku a jsme v pohodě. Kdokoliv mě se zeptá, jak se máme, já tě strašně naštu, já se mám výborně. Protože to je úplně o něčem jiném. Ale zařídili jsme si to. A svým dětem, já už nebudu dlouho mluvit, a svým dětem jsem řekl, moje milé děti, já pro vás udělám, teda se ženou, my pro vás uděláme jednu nejlepší věc, kterou pro vás můžeme udělat. My o sebe budeme tak fantasticky pečovat, že vy o nás nebudete muset pečovat prakticky vůbec. My potom umřeme. To je takový to ideální řešení. Možná se to nestane, ale máme svoje představy, kdy prostě jako do poslední chvíle skutečně to chceme takhle provádět. A já právě to říkám proto, že neustále slyším, stát se má postarat. Proč se má stát postarat? Já jsem měl tchýni s pánem na Petřinách v Praze a tam vedle si s prominutím vdova pěstovala byt 3+1. Protože v jedné místnosti ona měla památku po svém zemřelém manželovi. A kdykoliv přišla jako za tchýní, tak jenom skučela, prečela a řvala. 3+1, nemám peníze, já nevím, co všechno. Skučila tak dlouho, že jo, až se proskučila. Ale ne, že ona to nemohla vyřešit předtím. Ona to mohla vyřešit. Byla relativně mladá, pružná, všechno ještě mohla dělat. Ale proč by to dělala? Jo, protože pak je to přesně to, co vy tady říkáte. Pořád mluvíte o tom, že stát by měl a já tady chci, aby postali ty mladí a řekli, ale nás to nebaví. Proč my bychom ze svých daní, odvodů a příjmů ještě měli dotovat ty starší? Já si myslím, že jste komentoval něco, k čemu my se tady celý večer vracíme, a to je to, že na to stáří bychom se měli připravovat celý život. A ta role státu možná v tom nejen v těch financích, tak je taková, že by tato zpráva těm mladším generacím měla být nějakým způsobem zakotvená v vzdělávacím systému, aby právě potom lidi v pozdějším lidi v pozdějším věku nebyli překvapení a tušili, co je čeká, tušili, že by měli mít nějaký svůj sociální okruh, sociální zázemí, koníček dva, a aby potom nebyli sami a vydáni na pospas státu a systému. Viděla jsem tam ještě jednu otázku, tak bych poprosila pána. Ještě dvě otázky. Ale prosím, začněte vyčlu. Dobrý den. Pan Lindhardt začal tím, představil se, tak já to udělám taky. Já se jmenuji William Paulini. A pan Lindhardt začal tím, že je provokatér. Já taky. Takže vy provokovali jste mě, abych řekl svůj názor. To, co říkáte, je pravda. Ale jenom jedna... Poprosila jsem ještě o otázku nebo kratší vstup, protože už nám trošičku... No, myslím si, že je velmi důležité, nebudu říkat otázku, mám názor a myslím si, že i když nám čas běží, a já jsem bohužel byl na jiné akci, takže jsem přišel pozdě, ale chci říct poměrně krátce jednu věc. To, co říkal pan Lindhardt, je jedna pravda. Druhá pravda je, já mám taky 3 děti, 5 vnoučat, taky jsem celý život pracoval. Byly doby, kdy jsem si myslel, že mám málo peněz. Dneska mi exekutor bere dokonce i z důchodu 1/3,
a mám pocit, že mám momentálně relativně dost peněz. Protože člověk se naučí žít i z 9000 korun. To je všechno pravda. A teď malé odbočení. Původem jsem Slovák a učili nás to, co říkal pan Linhart, že žijeme z troch grošů, podle pohádky. Jedno půjčuju, ze druhého žijí a třetí vrací. Generace před náma vybudovaly domy, silnice, parky, železnice a všechno možné. Kdybychom se o to nestarali, milí přátelé, tak by to nemohlo existovat. My jsme taky něco vybudovali. A navážu tady na kolegu, co říkal, určitým uspořádáním jsme se dostali do situace, že mladá generace začala mít pocit, že oni na nás pracují, oni na nás dělají. To je o těch třech groších. Takže ano, máme požadavky na stát, stát se musí o nás postarat, tak jako se další generace budou muset postarat o své děti a o svá vnoučata, když se oni stanou důchodci, tak jako musíme stavět silnice, i když už někteří ty 80-letí nebudou jezdit těma autama, tak jak musíme dělat všechno pro to, aby naše země vzkvétala, aby byla tak krásná, aby jsme mohli odsaď odejít s tím, že jsme tady něco zanechali. Ano, každý musíme dělat něco pro to, do té doby dokud můžeme. Jedna z těch věcí je, mě berou dneska důchod, protože jsem zkrachoval za jaký okolností, ne proto, že bych byl nešikovnej, ale protože mě k tomu někdo přivedl, ale takových lidí je možná víc. Ale já jako důchodce dneska nemůžu nikde oficiálně pracovat, protože když bude mi 70, ale rád bych ještě někde pracoval, ale v tom momentě zaklope exekutor a je konec. Takže je několik věcí, nad kterými je potřeba se zamýšlet. Děkuji. Děkujeme. A já bych poprosila, tam je ještě dáme prostor pro poslední otázku. Poprosila bych opravdu otázku, abych se to zabíjet. Rád něco řekl, nějaké stanovisko. Nemám otázku. Tady bylo řečeno všechno, jen bych rád prostě k tomu něco dodal, jestli je to možné. Ano, povídejte. Já se jmenuji Lorman, já jsem tady byl i citován, takhle jsem se tady krčil. Nevím, jestli mě ale slyšíte, já mám takový... Ano, ano, slyšíme. To je moc hezký, to, co tady teďka bylo řečeno v těch posledních příspěvcích, ale i předtím. Tady bylo mnohokrát řečeno něco, kdo co má prostě udělat a kdo je za co zodpovědný. Odpovědnost jako slovo jsem tady příliš neslyšel. Ale spíš se mluvilo o tom, že ten stát ten něco má, nebo někdo jiný, to, kdo obce, kraje, pár. Já souhlasím naprosto s tím, že jistě stát si na sebe bere odpovědnost, protože my jsme si vymysleli stát, aby něco udělal. A tomu státu, k tomu taky dáváme nějaké příspěvky a také chodíme prostě volit a říkáme, to nechceme. Stát je náš nástroj, od toho tady je. Ale pozor, jako to by bylo strašně jednoduché. My máme strategie, my máme nádherné plány národní, máme kolik prostě desítek. A já vám říkám, že prostě to je moc krásný. Je krásný, že prostě to i vláda projedná, že se to někam dostane, ale ten efekt, dokud se tyto doporučující dokumenty, jako je plán aktivního stárnutí, nebo jak se to všechno jmenuje, nedostanou do programu jednotlivých rezortů, do programu vlády, teď právě, když se ten programový plán plní, tak je to zase moc hezký. Pomůže tomu samozřejmě aktivizace a veřejně účelné aktivity, to je ten dodatní program, o kterém mluvila paní Hanzlíková, já jí za to moc děkuju, že to existuje. Ale vemte si, to je 18 milionů na obrovský program, který prostě potřebuje miliardy, aby se realizoval. Ty miliardy tady jsou,
jsou v rezortech, ale ty rezorty to nemají za svý. To znamená, oni to neberou za svý. Kraje to samý. A obce? Obec přátelská seniorů, jsou ty, dělal jsem porodce, jsou obce, které o své staré chvíli nevidím, ale zbla, nic, a ještě se přihlásí do soutěže. Ten problém, a teď se dostávám k jádru toho mýho příspěvku, je o tom, jestli máme my jako lidi odpovědnost, a tom souhlasím panem Lidhartem na 100%, je bez naší osobní odpovědnosti každého z nás za svůj život, za to, co udělá, a jestli má na svůj život, a jestli prostě si vytvořil podmínky, se nepohneme nikdy nikam. Já už jsem prostě začal si tady připravovat, že řeknu, že musíme, aby počkat, až vybuchne znova sopka Tambora, já nevím, jestli víte, to byl výbuch sopky Tambora v roce 1815. Ta způsobila zrod sociálních systémů v Evropě. Protože prostě byl hlad, umřeli spousta lidí a tak dále, protože to byl prostě strašlivý otřes. My jedeme na konjunktuře a myslíme si, že to všechno ten stát zařídí a prostě sami nemusíme dělat nic. To je strašlivě nebezpečné. A jestliže máme být odpovědní, tak především tady je ta otázka základní, jak žít aktivně po 60. No pro Bůh přece především musí mít můj život smysl. Abych mohl být za ní odpovědný, musíme mít smysl. Kdo má smysl? Máme opravdu vůli potom hledat smysl života, když je nám 70-80 let. Považuji to za ten grunt. Ale samozřejmě to jsou krásné slova, co tady plácá. Ale teď jako jak jsme blízko, jak jsme daleko k tomuhle tomu cíli. Zatím je to o tom, jestli jsou prostě dávky takhle vysoké, jestli jsou důchody takhle vysoké a tak dále. Tam státe zařídí to, kde to je. To je jistě, ano, stát je náš nástroj, chci se to zpátky, ale bez odpovědnosti každého z nás prostě se to opravdu udělat nedá. Nikdy, ani v České republice, ani nikdy jiné na světě. Dobrá, já vám děkuji za příspěvek. Máme už pouze chvilinku do konce debaty a já bych teda poprosila v pořadí a reagovat naše řečníky na to, co tady zaznělo, nebo po případě říct to, co si myslí, že ještě nezaznělo, nebo o nějaké schrnující slovo a možná se taky dovolím trochu provokovat, protože jsme vlastně teďka na debatě Institutu pro politiku a společnost, tak kdybyste si dovolili snít o jedné věci, o čem byste sněli a co by to bylo, aby se to splnilo. Děkuji. Ten závěr je tedy vždycky hrozně těžký, protože ve mně tedy ta diskuze, a děkuji za ní, že jsem si mohla ty názory vyslechnout, tak spíš to ve mně vyvolává mnoho otázek. Teď jedna, která mi teda bují v hlavě tak, že vytlačila všechno ostatní, je to, jestli, protože to, co říkal pan Lorman o tom smyslu života a tak, to si myslím, že je opravdu strašně důležitý. Ale napadá mě, jestli vůbec jsme schopni ještě v téhle společnosti, která je tak vehementně prostě zaměřená na výkon, ten život je tak neskutečně jako rychlý a tak, jestli jsme schopni to nějak prostě trochu pozastavit a zamýšlet se i nad těmito věcmi, protože jsou v životě prostě nesmírně důležité. Pro mě to bylo strašně fajn si to vyslechnout, protože samozřejmě, že já jako někdo, kdo si dívá na ministerstvu a kdo se snaží to vnímat opravdu jako objektivně v celé republice, má v hlavě spousty různých opatření a podobně, jak to zařídit, aby to fungovalo a tak, tak někdy mám pocit, že jsme opravdu třeba hodně daleko od těch úplně základních lidských věcí a to je ten smysl života. Takže to se trochu omlouvá, že mě to teď zavedlo úplně jinam, možná bych tam vůbec neměla být jako úředník z ministerstva. Ale jinak moc děkuju za tu debatu, protože jsem si samozřejmě z toho vzala některé věci, které určitě vím, že se musíme na ně zaměřit. A nebo zase jsem si ověřila, že to, o čem jste mluvili, takže se snažíme prostě do těch strategických materiálů nějakým způsobem dát.
A ještě bych chtěla na závěr říct, že my jsme se tady říkali, že těch strategických materiálů je strašně moc, tak samozřejmě pokud řekneme číslo 140, tak to je opravdu jakoby, hodně, ale oni jsou fakt nesmírně důležité, protože jak jsme si tady říkali tu šíři, tak je potřeba to všechno provázat, je potřeba tam myslet i na tu odpovědnost, která není jenom na státu, ale je i na všech těch ostatních. A já jsem tady jmenovala vlastně i ty seniory, takže jsem myslela ty jednotlivce. Nedokážu si pak představit, že bychom to zvládli bez toho, abychom to takhle prostě nějakým způsobem viděli v tom jednotném, jakoby velkém dokumentu. Ten nám velmi pomáhá potom pro tu praxi. Takže já na závěr moc děkuju za tu debatu a věřím, že se tady za 4 roky třeba sejdeme a že si řekneme, že jsme někde úplně jinde. Teď myslím v tom pozitivním. Děkuju. Já bych chtěla poděkovat za vaše příspěvky. Já jsem tady vystupovala jako z pozice poskytovatele možnosti dobré praxe, z pozice nováčka v komunální politice, ale já vnímám Honzu Hormada, jak to řekl velmi pěkně, smysl života, pak teda, jak jsem poskytla jména, pan Linhart řekl odpovědnost, ale myslím si, že to tak je, odpovědnost, smysl, my všichni máme odpovědnost sami za sebe. Je to tak, ten stát by měl být možná, to nechci říkat úplně až na posledním místě, ale taková ta poslední možná volba, ten záchranný systém, aby člověk nepadl v nějaké chudobě, aby prostě neumřel hlady, aby o něj bylo postaráno. Takže já ten závěr mám takový, že vám přeju krásný večer a doufám, že všechny ty věci, které jsme si tady mohli vyslechnout, nebo mohla jsem vás i poslouchat, jaký na to máte názor, tak já i potom umím převést do nějaké praxe. Takže já jsem tady za to, že jsem takový, možná, já nechci říkat, že jsem lobbysta, ale já jsem člověk, který vnímá ty potřeby těch lidí, vnímá ty potřeby těch seniorů a umí je jako vytáhnout, umí je trošku jako vlajka, jako vlajková loď, abych jim to i těm politikům třeba na kraji a možná i politikům ve vládě i vysvětlila a přiblížila, protože já umím mluvit s tím takovým tím jazykem i ze své praxe, kterou mám 30 let. Děkuji vám za pozornost. Něco končí a něco začíná. To je můj pocit. A já si nemohu odpustit, že se znovu podívám na ten letáček, kterým jste nás sem všichni pozvali. Jsem rád, že jste nás pozvali a miluji diskuse. A než ukončit tu diskusi nějakým patetickým zvoláním, ano, bude líp, to není můj styl. Já bych raději se podíval na tu fotografii. Na té fotografii je starší dáma. Řekl bych, že má určitě přes 70. Mně 70 ještě není, ale já se vám přiznám, já bych to na těch bradlech nedokázal, to, co dokáže ona. A já si myslím, že z hlediska toho, co můžeme udělat pro naše důchodce, bych upozornil znovu na jeden aspekt, který je, myslím, strašně důležitý a v české společnosti 21. století, na rozdíl od české společnosti 19. století, dámy a pánové, opomíjený. A to je, že ve zdravém těle je zdravý duch. Cvičme společně, cvičme více, než se nám zatím daří. A možná, že nám bude skutečně. Děkuji. Děkuji všem, děkuji publiku, že jste tady dneska dorazili. Děkuji řečníkům za milá a pozitivní slova. A sledujte naše stránky. Na příští rok chystáme spoustu zajímavých akcí a debat a určitě se na nich s vámi rádi
uvidíme. Z této debaty vznikne zápis, vznikne policy paper a budou fotky a bude i video, kdybyste se chtěli se svými kolegy a přáteli o něj podělit. A ještě jednou moc děkuji